Já se na úvod zeptám, co je to za rasu, za pejska a proč právě tahle rasa je vhodná k tanci? Tak Hevinka je border collie, obecně se říká, že borderky patří k jedním z nejinteligentnějších plemen. No a protože jsem chtěla dělat dancing, tak právě proto jsem si vybrala border collie. A jak Katko si přišla na to tančit se psem, nebyli schopní tanečníci muži, tak si řekla, ten čtyřnohý to jistí, ten bude hezky poslouchat? Tak ne, je to něco úplně jiného, ale vzhledem k tomu, že Hevku baví cvičit, dělat různé triky a já studuji hudbu a vlastně je to ideální propojení tady tohoto, takže takhle jsme k tomu došli. Takže dámy a pánové, teď tady na pódiu neproběhne, jak by možná mohl napovědět slavný název filmu Tanec s vlky, ale Tanec se psem. Kateřina Vašíčková z Kuřimi a její pejsek, tedy Fenečka Hevy, která se nedávno stala maminkou, jak vím ze zákulisí, vrací se opět do formy, zase tancuje. Takže já prosím o úvodní potlesk a teď už se jenom kochejte. Kateřina Vašíčková, její pejsek Hevy. Jak jste viděli, pokud by se nenašel u vás doma,